Ivan, nemáte zájem na kafe ledový? Tady mají tady mají v tom byle, si nás konec byle. Tak co to piči, nechcete kafe, tak co chcete volut? Šikíte mu terel? Rakovina te chudes. Ej, gaži, da ti brzo strašna sam. More saxofon přišel, more peklo. Mě saxofon přišel. Pojďte na něj rumkola. Ej, gaži, to je originál složený přímo pro ní standy. No pak ale jdeme k ní dělat, jdeme k ní dělat. Tvoje zuby mi páčí. Ne, to je pedagog, diploma, všechno. Hej, Patku by ti dal, aby se zamatal, man. Zuby ti vypadká. Jak? Paní, co se tu udělala do piči, ty vole, vy máte teda šlehu. Vy máte teda šlehu. Hej, Chuck Norris, kam jdeš, Chuck Norris? No to není Chuck Norris. Že já ho znám. Kuťutým. Kuťatým. Jedině Steve Seagal. Jedině Culíček. Steve Seagal. Ale já už jdu spát asi. Hej, kam jdeme, hej, do piči na kafe někam si, fajn, ne někam si sednu. A nevím, mluvte rychle, bo mi pojede autobus. Už chceš jít domů. Říkal jsi 8 hodin. Za 25 minut nesi chtěl jet. No ale říkám, mluvte rychle. Ale co mám jako rychle mluvit do piči? Kam jdeme, ne? Hele, budeš dneska celý den spát? Nebo jdeš ven na fotbal podívat se na cigáně? Však fotbal, ne. Je dneska. Kolika jsi říkal? Po čtvrtý. Hezky, zase to kameru, hezky. Oka háky. Já mám slov. Oka postoje nějaký. Nemůžu postojit, protože vajci mě bolej. Co je tohle devítka na poknáře, typu, to pojede přímo na hvíto. Jedně nebo čary. Já sama krevej, džíš. A Mária te pustila, te poražno, aj si te perel. Aj si te perel, te meres. Te meres. A mote tačivša, mote ti jebem ti Gorbačov, Majku. Ale teďko to nám dolů, jo. Jak to vypadá, jen tak naschval. Ara. Tak co jde ten sekundák? Normálně more sekundový more lepidlo jak jej. Ty pičo, co on to má, Jimmy, teda ty zalepicí pásk. Ara. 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 Temeres. Šáhni, to je tak tady, nie tak šáhni, Peklo, peklo. To je speciální kondom. Na čipky. Poškákle. Ty